asi zásadní otázka, už jste vymyslel, jak nahradit Martina Pospíšila? No, vymyslel, ale bohužel teďka někteří hráči, máme tam trošku problémy zdravotní a David Pouska dneska maturoval, takže nemohl být na tréninku, ale doufám, že to zvládneme. Do zápasu máme 2 dny, takže ještě je čas. Takže počítáte s Davidem Pouskou jako s tím náhradníkem Martina Pospíšila, nebo náhradníkem? Počítám s Davidem. Proč zrovna on? Co ho třeba upřednostnil před těma ostatními hráči? Že těch variant jste sám říkal, že je tam víc? Tak měl jsem dobrý reference z reprezentačního srazu, co jsme byli. To je první věc, je to konstruktivní hráč. A typologicky na to může hrát i defenzivního, i ofenzivního. V dorostu hrával ofenzivního, teďka se spíš vzadu. Takže je to takový univerzální hráč, který může hrát, se přizpůsobit ta hra i dopředu, může být i dozadu, jak kdyby, takže hlavně tady to. Když vlastně přecházel do té mužské kategorie, tak jsem mu trochu vyčítal, že je hubenej a že to bude mít těžký. Asi na tom hodně zapracoval, když vám udáte šanci v lize takto velkou. Tak já, když jsem se právě bavil a co jsem ho sledoval, a bavil jsem se ještě vlastně s reprezentačním trenérem nebo s asistentem, tak říkal, že když hráli vlastně proti Příbrami, tak ty osobní souboje neprohrával, že tam v tom byl dobrý, nebo že to ustával, takže jsem byl rád a jenom mi to utvrdilo, že prostě dostane tu šanci. Je to nadaný, talentovaný hráč a měl by to prokázat v lize. Teď se mu naskytla ta šance, takže má možnost to prokázat. Zbytek týmu, říkal jste, že máte zdravotní problémy, tak jak velký je to zásah třeba do té základní sestavy, protože bavili jsme se o tom, že se vám nedaří to jako vystabilizovat, že málo by se vám podaří hrát po sobě. Tak zásah to je a my ještě máme ty 2 dny, ale je, u jednoho případu jsou to dlouhodobé věci a u toho teďka nám vybylo ještě jedno takové nepříjemné zranění, nebo jsou tam chycený záda a to je takový, nikdo neví. Stačí jeden pohyb a může se to celý zase změnit, takže ještě to řešíme s lékaři a doufám, že to klapne a bude nachystaný. Jinak ale samozřejmě máme 19 hráčů v kádru ještě teďka plus hráči ještě z Bčka, takže hráče určitě máme, na to se vymlouvat nebudeme.